Tak, to by asi bylo. Zdravím vás lidi u videjka. A tak nějak teďka slyšíte, jak to tady mám jako běžně. A běží dokonce i těžba, mám pocit. Takže jo, teďka běží i těžba. Takže já využiju svůj kouzelný vypínač na vypnutí odsávání a přisávání čerstvého vzduchu a měl bych být mnohem líp slyšet, doufám, že to oceníte, protože jsem si říkal, že když už mám ten kanál zpoplatněný, takže prostě, že to udělám trošku líp. Tak nějak dneska si tady přichystám vařič na nedělní vaření s regulátorem. Mám tady nějaký kabliky, doufám, že to je vidět, teda ani jsem se nepodíval, jestli tam jsou kabliky vidět. Jsou tam kabliky vidět. Schválně, asi sem dám něco, tak sem dám šroub, abych viděl, kam až ta kamera, jo, tak super. Tak, mám udělanou značku, takže teď už vím, kam ta kamera míří. Našel jsem si tady nějaký kabliky, přichystal jsem si pájku, nějaký věci na to a vlastně tím, že mám 800W měnič a vařič je 1000W, tak by se mohlo stávat, že by se to při vaření vyplo. A samozřejmě tenhle ten vařič nejde regulovat, jako že byste si nastavili 450W, 350W, 250W, prostě jako takhle složitá regulace v něm není. Takže já jsem si objednal regulátor. Je to premiéra, ještě jsem to vůbec nerozbaloval, ještě jsem to vůbec neskoušel a mám to prostě tak, jak to je. A docela se těším, že to nedělní vaření bude, protože jsem dostal sponzorským darem fotovoltaické panely, který teďka si pro ně musím dojet. A doufám, že v neděli, až budu vařit, že bude pěkně a že už se bude vařit na tomhletom. Jinak říkal jsem to v shortu, v akci s poštovným za 198 a byl vařič, což je super cena, že jo, s dopravou vedo, a tohle to stálo 160 korun s dopravou vedo, jo, takže dohromady vaření na celý léto de facto, protože já teda doufám, že bude celý léto pěkně, takže za 360 korun vlastně, víte co. A furt mě tady lidi přemlouvali, že si mám koupit plynovou bombu a plynový vařič. Já jsem nad tím hodně přemýšlel, samozřejmě, že bych se rád na koloběžce dojel pro plynovou bombu a uvařil se tady na plynu, ale pak jsem si říkal, mám tady ty soláry a plynová bomba chce prachy. Jo, a v zimě já vařím na kamnech, že jo, to je jasný. Jasně daný, dříví mám zadarmo od toho kamaráda, co má tu stavební firmu. A pak jsem si říkal, plynová bomba chce peníze a to jako to bych taky tu bombu mohl plnit furt do nekonečna, že jo. Jo, takže jsem si říkal, takže ono bude lepší prostě dát si sem fotovoltaický panely silnější a prostě udělat si tu radost a koupit si nějaký ten elektrický vařič, že jo. Takže jsem koukal jsem i na ty induční, který bych teda jako chtěl, že jo, samozřejmě, ale jsem ho našel v Lidlu někde za 900, že jo, ten indukční. Strašně rád bych si ho koupil, tu indukci, ale vzhledem k tomu, že mám jenom 800W měnič, tak se mi nechtělo riskovat to, že by se mi ta indukce nerozběhnula. Jo. Ono na těch indukcích jde třeba nastavit 200, 400, 600, 800 W, ale co jsem koukal jakoby na YouTube, na videa, tak tam mají většinou náběh na 2000 W, a nejde to hnedka od začátku nastavit na 200, jo. Takže jsem nechtěl jsem hazardovat a radši jsem si koupil tohle s tím, že 138 korun, dobře, 200 korun s poštovným, včera jsem si tam doběh pro to
A víte co, prostě 200 jsou 200. Takže myslím si, že na chalupu nebo na chatu úplně super. Schválně jsem si k tomu vzal tenhle ten regulátor a pak vám budu i vlastně vysvětlovat, že se to dá zapojit jako vytěžovák. A tak nějak já si tady přichystám na to všechno a zapojím si to v klípku. Odkecám si samozřejmě to, co chystám, to, co připravuju. A víte co? Jinak děkuju teda, že mi někteří z vás posílají peníze na PayPal. Teď mi přišly peníze od 3 lidí, takže díky tomu vlastně já můžu teďka udělat tu kolobrndu a můžu udělat tu kolobrndu a mít ty panely, že jo, a tak dál a tak dál. Takže samozřejmě všichni chtěli zůstat v anonymitě, aby je nikdo neurážel, nehledal, aby jim nikdo neubližoval, protože opravdu na internetu mluvím o věcech, které nejsou příjemné zločincům a dalším lidem. Takže si to teďka zapojím s ledovým klidem. Zakouřím si u toho, dám si u toho kafíčko a tak nějak. Víte co, nikam nepospíchám, říkám si, a mám ten YouTube spoplatněný, takže čím delší video, tím víc peněz z toho, že jo, víc z toho videa je 0,0 prtnic, takže tak. Já to beru tak, že si prostě třeba sednete k telce nebo k mobilu, že jo, a pustíte si odpočinkový video, jak si někdo něco zapojil. Takže já mám cigaretku balenou a napiju si kafíčka, umyju si kabely. Pustím se do toho a budu doufat, že to zapojím dobře a že to hnedka na první dobrou naběhne. Takže si říkám, co první, a první věc bude to, že já jsem tady vyštrachal ze skladu kabely. Takže umyju kabely. To není zasratý, jak víte co. Neměl bych mluvit vůbec prostě, jinak video není vhodný pro reklamy. Už mi to tam YouTube jako píše, že jsem moc prostej. Takže bohužel některými videa jako nejsou moc vhodný pro reklamy, takže víte co. Dokonce mi TikTok napsal, že nepůjdou spoplatnit moje videa, protože v nich kouřím cigarety. Jo, takže to jsem teda jako byl docela jako dost jako překvapený, že TikTok uplatňuje takovýhle restrikce, jo. Alkohol, drogy, až něco tam bylo, tabák, jo. Takže asi chce TikTok vidět jenom slušný, zdravý, hezký lidi. Nechce vidět takový ty, co si rádi dají cigaretku, přitom za komoušu kouřili všichni, všude. Tak. Já jsem si tady našel takovýhle kábliky. Prostě co mi tady zbylo. Našel jsem si tady i... Tak to zahodím teda. Moment, tak teď jsem to udělal blbě. Tak jsem to udělal ten špatný. Našel jsem si, co jsem tu chtěl říct. Jo, našel jsem si i tohleto.
Nevím, kde jsem to tady vyštrchal. Takže to použiju. Demontoval jsem z toho, to je rozbitý, tady jsou projetý závity, takže to budu letovat. A vyndal jsem z toho, respektive ztratil jsem jednu tuhle krytku, tak jsem si říkal, že to je dobrý právě, že tu jednu zásuvku použiju vlastně, že tu jednu zásuvku použiju na jako prostě volnou, že jo, na ten vařič. Koukám, že tady ten kabel je nějaký seklej. Tak. Prostě co jsem našel, to jsem našel. Koukám, že tady je kabíček nějaký seknutý. Byť to není až dovnitř teda. Ne, tak není to až dovnitř. Takže já ho použiju. Tohle je taky něco tlustšího. Takže já budu doufat, že si tam nahoním nějaký vaty, víte co, protože čím užší dráteček, tím větší ztráta a jsem chtěl něco říct teďka, nevím co, sakra. Čím tlustší drát, tak tím menší ztráta, tím víc vatů v tom, že to se byči. Tak na to koukám, jsem na to zvědavý, ale je to orgo zavalený, je to regulátor, který má mít 4000 W, jo, takže prostě nářez. Jo. Má to být nářez na 4000 W. Vypadá to moc pěkně, líbí se mi to. Má to být na 4000 W a trvalé 2000 W. To znamená pro tu moji kilowattu by to mělo být naprosto předimenzovaný. No, pro tu moji kilowattu by to mělo být úplně naprosto předimenzovaný. A já si říkám, že by to... To tam nejde. Joha. Musím trefit. Tak, nula. Tak to jsem moc netrefil. Docela se na to těším. Ještě jsem si zapomněl vytáhnout měřák. Dneska teda vůbec nesvítí sluníčko. Takže vlastně, co jsem to chtěl říct? Takže když to budu pouštět, tak to budu pouštět jenom na pár wattů, ale chci... Chci to vyzkoušet, že jo. Takže vlastně teď mě napadlo, že já vypnu těžbu, aby zůstalo maximum energie. Co jsem to chtěl říct?
aby zůstal maximum energie pro testování, protože mě ten rig žere tak nějaký vaty, takže víte co. Docela se těším, protože mohlo by to spohodlnit můj život, nemusel bych tolik řezat dříví a hlavně na celý léto by to mohlo opravdu ušetřit čas a udělat mi to tady komfort, protože v létě jako udělat si vajíčka na plotýnce, víte co, koukal jsem v Tesku na pánvičky, mají tam pánvičky na palačinky, mají tam pánvičky, mají tam wok za super peníze, takže asi v Tesku udělám nákup nového nádobí, uvidím, ještě se rozmyslím, možná, že někteří z vás to ocení, takže víte. Tak, přemýšlím tady nad blbostma a dělám to blbě, musím to udělat jinak. Už jsem to tady chtěl letovat. A přitom bych neměl. Takže. Zeleno-žlutý uštípneme, ten je ten klíčený. Toho juknu, jestli tam mám udělat počko. Co myslíte, mám tam udělat počko, nebo nemám udělat počko? Asi bych ani nemusel. Myslím, že za to nikdo tahat nebude. Tak, tady je někde output, input, LN. Nejsem si vůbec jistý, jak jde z toho měniče, jak to z toho měniče leze. Vůbec si nejsem jistý, jak to z toho měniče leze, možná, že to bude probíjet. Ale tak nějak prdím na to. Prostě, když to bude probíjet, tak to bude probíjet. Když to nebude probíjet, tak to nebude probíjet. Někdo. Tady takhle zašroubuju. Tenhle ten kablík povede do výstupu. A tak nějak, víte jak. Tak se to
srovnám, ať to je tady nějaký hezčí. To je tady nějaký hezčí. Což by mohlo. Mám to ohnout. No, trošku sínovaný to je. Trošku se mi to tady rozlilo. Mně je to vlastně úplně jedno, jak to dopadne. Sakra, ty potvoro. Okej, drží, jak se tam spadnou, no. Tak. Tak, probluška by byla. Probluška by byla. Budu doufat, že se mi to všechno... Asi spíš ne, než jo. No. Já jsem se teda na to moc nepřichystal, jo. Jako... Prostě jsem... jsem si to tady hodil na stůl, říkal jsem si, vypiju si u toho kafe a bude. Tak, s vypínačem. Zase se tam udělalo temno, takže zase je možný. Ach jo. Takže tam je output. Tady kde? Tady vlevo. Output. Jsem sám zvědavý, ještě jsem to neměl ani rozbalený, takže fakt jsem zvědavý, jestli to poběží, jak to bude fungovat, jestli to budu muset vyreklamovat. Tak. Přívod. Stejně asi jedno. Já si myslím, že mě to stejně, že mě to probije. Rozhodně tohleto se nechá použít i přímo topu. Takže
že ještě v mojej ruce. Ale to se nechá použít i přímo toto, takže si pak tady budu moct klidně zapnout přímo to, když na to přijde. Přemýšlel jsem, že bych rozšířil, že bych zvětšil baterii, ale asi budu točit zajímavější video o eToro, ať to má nějaký, víte co, ať to má grády prostě. Takže jdem na to, sám jsem na to zvědavý, jak to vypadá, opravdu jsem to neměl rozbalený, měl jsem vytažený, jenom takhle jsem se podíval na kablík, jaký tam je průřez, ale jinak ještě to nikdo nebylo, takže jsem zvědavý. Krabice je prázdná. Sáčku. Není tam žádný to, bude se to takhle pokládat asi přímo na to teda. Aha. Já to schválně. To jsou nějaké nožičky. To jsou nějaké nožičky, schválně tam dám už potom. Uvidíme. Tak, to tam je. Dýnič je zapnutý, já si sem natáhnu svůj brutální prodlužovák, tady mám 2,5, myslím, tohleto, a schválně to zapojím, dýnič zapnutý je. Nic neudělal, ale moment, ještě si tady vezmu lampičku a vyhrabu si tady měřák spotřeby, což teda mě osobně by docela jako hodně zajímalo, jsem nepoužil sakra dlouho. Tenhle měřák jsem nepoužil sakra dlouho, takže vypadá takovýmhle způsobem, takže já ho teďka ještě malil. A počítám, že jsem ten měřák nezapnul tak 2 roky, možná 3. Takže doufám, že nebude mít problém. Jako to by mě mrzelo, protože já s tím jeřákem počítám jako s věcí, která mi bude ukazovat, jestli nepřetěžuju ten měnič, že jo. Protože já vlastně, když se podívám na MPPT, tak vlastně vidím, kolik to aktuálně robí. A můžu si podle toho upravit zátěž, že jo, abych nejel z baterky, takže... Takže první umytí vypadá takhle. Druhý umytí už by mohlo být mnohem lepší. Takže doufám, že tady myju měřák, že to je měřák, měřící rozsah, jo. Ten štítek nebyl ani vidět, sakra. Takže fakt doufám, že to funguje, že to jenom zapnu
a že to bude úplná pohoda, lahoda, že prostě víte co. Tak, měřáček je otřený, nebyl otřený přes 3 roky nebo jak dlouho. Sice koukám, ještě mi to v tom zůstal nějaký bordel, ale schválně ho zapojím tady. Schválně ho tady zapojím. Dovnitř rozsvítil se. Rozsvítil se, což je to důležitý. A přemýšlím, jak to tady udělám, aby to bylo vidět na kameře. Jak to mám lidi udělat? Poraďte mi někdo, sakra, rychle, honem teď. Honem rychle mi někdo poraďte. Honem rychle mi někdo poraďte, co s tím. Tak. Select. Function. Tady 207 V, 0 A. 0 V A. Takže já si to přepnu na volt ampéry. Schválně se podívám, jestli to je vidět na videu. A vidím, že vidíte. Vidíte tam úplný prd. Uvidíte tam úplný prd, protože se setnělo zase. Je 15.21 a venku je temno jak... Venku je temno jak... Kdyby přicházel nějaký Mordor. No. Takže, co s tím? Tohle tady leží. Takže, zapneme zátěž. Tak, schválně to dám na maximum. Tady to je zapnutý. A schválně s tím začnu tady točit, co to provede. Se nic. Zásuvce to je. Zásuvce to je. Neděje se nic. No. Nějak bzučí. Tam to nějak zabzučilo. No, tak teda, to teda nefunguje vůbec tak, jak jsem si představoval. Tak co s tím? No. Hola. Ha. Tak když to sepne. Ještě 10 V, 0 A. Schválně se to zavřám. Tak to teda nefunguje. Tak jak jsem si představoval teda. Sákryšmarnej do prkínka. Takovou radost jsem z toho měl. Tak jsem si to hezky vymyslel. Proč mi to zasíná? Já když to tady zapnu. Teďka tady když pojedu s voltáží. Nahoru. Zhasnulo to.
Zasyčilo to, zhasnulo to a nic to nedělá. No. Tak to teda... Co s tím teďka? V tom případě nevím, co s tím. Takovou radost jsem z toho měl, tyjo. Ještě si říkám, že by mohl být problém s tím, že... s tím, jak je to zapojený. Je možný, že nefunguje ten regulátor. Třeba se z něj zakouří, kdo ví. Třeba se z něj zakouří. Tak. Tak. Když se to sepne. 210. Amper. Nefunguje mi to, lidi. Vypíná se mi měnič a nereguluje mi to. Nereguluje mi to tak, jak bych si to představoval, že by mi to mělo regulovat. Maximálně to tady můžu dát na maximum. Protože já jsem si myslel, jako, že tady budu regulovat vaty. Měnič prostě jenom síčí a nic nedělá. Takže to je totálně na prd. Takže zaslo to. Jo, zahřálo se to. Pozor. Takže volty, ampéry, volt ampéry. Napětí na baterii 11 Ohm je vybitáno. Už to smrdí. Tak. A teď mi někdo vysvětlete, proč mi ten regulátor nefunguje. Proč? Jo? Proč mi ten regulátor nefunguje? To prkínka. Protože ten regulátor jsem si koupil kvůli tomu, aby s ním šlo regulovat. Schválně naplno. No, 500 W. Aha. Ten regulátor si evidentně nějak něco vymýšlí. Ten
regulátor si něco vymýšlí. Plikalo to tady jak na diskotéce. Teď to mám naplno. Teď to setnu. Vaty, ampéry. Prkínka. Hele, 254 W. No, tak já jako typuju, že teda, že to nefunguje kvůli tomu, že tam je úbytek napětí. Velikej. Takže protože mi nesvítí sluníčko a z baterky to tahá asi hodně ampér. Baterka je vybitá po včerejšku, takže dneska se nabíjelo jenom pár amperama, takže to bude úplně hin. Vyždímaná. Ale s tímhle se nedá teda nějak moc za jízdy kroutit. Tohle to hřeje. Takže s tím se nenajíždí od mínusu, nebo jakoby od nuly, ale od plusu. Schválně to zkusím teda ještě jednou. Tady dám volty, ampéry. Schválně jenom tak. Ne. Prostě ne. Když to s tím zapnu. Ani na 50% to nezapnu. Takže nejspíš teda tohle na těch 250 W. A nejspíš teda. No. 28 V. Je teda fakt divný teda. Tak nejspíš mám vybitou baterii úplně KO. Nejspíš mám teda úplně vybitou baterku, takže dneska nic nevyzkouším. Ale něco to dělá, takže víte jak. Takže já budu muset mít vypnutou těžbu před vařením a budu muset být pěkně, aby mi to ty MPPTčka stíhaly. Jinak tohle je teplý, smrdí to tady. A tohle to se mi nějak nelíbí, protože já jsem očekával, jako, že se tady budu krásně regulovat, že se tady krásně nareguluju vaty. A ono prd. Function se hned vypl. Takže ještě tohle 3,5. Takže ta baterka bude KO. Ta baterka bude úplně KO. Takže bohužel lidi bylo celý den vošklivo, takže nemůžu to otestovat. Rozhodně a jsem šťastný, že se to vůbec zaplo. Jo? Takže víte jak, tohle mě zklamalo, protože já jsem očekával prostě, že se tady budu krásně regulovat vaty
a tady to dole mi nějak bzučelo divně, ať to bylo tak nebo tak, ať to bylo tak. Takže to mě docela mrzí. Mělo by to být na 4 kW, takže víte co. Rozhodně, jakmile se sluníčko, tak to vyzkouším. A budu doufat, že to poběží. A tak nějak doufám, že se mi podaří dovíst ty panely nový, se kterýma by to vařeníčko mohlo být úplně superový. Takže lidi, díky, že sledujete, díky, že jste to dokoukali, tenhle ten můj neúspěšný pokus. Já jsem od toho očekával to, že se tady budu krásně nastavovat po vatech prostě výkon. A vidíte, jak to dopadlo, prostě ošklivou, baterka vybitá. Takže budu muset počkat, až se zase udělá pěkně, až vyleze sluníčko, až bude pěkně. Tak jo, mějte se lidi, smějte se, sledujte, lajkujte a víte jak.